V sobotu 11. června se v 10 hodin dopoledne otevřely vinné sklepy v Kosticích a Tvrdonicích. Přes 20 vinařů prezentovalo svá vína široké veřejnosti, která se sjela z celé České republiky i ze Slovenska. Organizátorů akce jsme se zeptali na bližší podrobnosti. Dá se říct, máme už udělanou takovou tradici. Je to čtvrtý ročník. Tento nápad vzešel z těch Tvrdonic, a protože těch vinařství nebo těch vinařů, kteří by chtěli se do toho zapojit, bylo málo, tak nás oslovili, jestli nechcem s nimi do toho jít, aby teda to bylo v takové té širší oblasti a takové trošku jinčí zase zpestření, než je to v jiných menších obcích nebo v těch městečkách, s tím, že teda děláme ten přejezd koňským povozem nebo autobus, prostě je to takový. A zde v Kosticích první rok jsme to dělali, že každý jsme to měli doma, bylo to strašně moc roztáhaný, tak jsme se domluvili, že tady u našeho kamaráda, kde teda on v tom vinařství je v trošku větším okruhu, takže u něho můžeme pořádat a všichni jsme, co tak to děláme na jednom místě, aby pro ty lidi to bylo takový přijatelnější, nemuseli tak chodit a mohli ochutnat ty vína prostě tady blíž, a je to takový rozumnější, no. Těch místních je tady strašně málo. Vesně jsou to všichni z větší části. Lidé přes Polní byli tady z Plzně, z Mostu, z Prachatic, ze severní Moravy, přesně teď nevím ty města, ale je tady hodně přes Polních a hlavně to hlavní osazenstvo je zvenku. To, že se spojí dvě vinařské obce na den otevřených sklepů, znamená také ulehčit návštěvníkům přesun mezi obcemi. Proto vinaři zajistili autobus a koňský povoz, který v pravidelných intervalech návštěvníky převážel. A jak to vypadalo v Tvrdonicích? Na to jsme se zeptali druhého organizátora Miroslava Paulíka. V dnešním roce se účastní 17 vinařů z Tvrdonic. Doufám, že tato akce bude pokračovat na budoucno a bude se účastnit čím dál víc. Jasně, favoritem dnešního klání otevřít sklepu určitě bude každý favorit vinaře, který si určí. O ročníku 2015 soudím to, že vyšel určitě perfektně, co se týče červený vín, co se týče bílý vín. Byl perfektní, ale bohužel se to odráželo na stavu kyselin ve vínách. Atmosféra v obou obcích byla úžasná. Návštěvníci si akci chválili a mezi nimi jsme náhodou odchytili i starostu a místostarostu Tvrdonic. Právě jsem přišel, protože jsem ještě převážel kamarády z Bel přes Moravu, co se plaví na lodích, a já jsem je sem vozil autem, takového taxikáře jsem dělal, takže doufám, že teď si to všechno vynahradím a stihnu pokoštovat vína nejenom teda kamarádů, ale i kolegů teda z Kosti, z Tvrdonic na těch otevřených sklepech. Je to něco jiného než výstavy vín, takže tady spíš si vybírám z té škály, co mají, a vyberu si třeba takové víno, které je mě třeba méně známé, jak jsem viděl, že mají třeba v Kosticích Malverínu a tak, takže zkusím tady tyhle. Všude mají dobrý víno. Jsme prošli tak 10 sklepů. Dneska jsem pil vína, které mě opravdu potěšily. Opravdu všechny vína jsou dobré. Musím smekám prostě před vinařima. Je to rok od roku lepší. Na závěr reportáže pro nás celou atmosféru zhodnotil vinař Laďa Tesařík. Krásný ročník, podařil se stejně jako víno. Lidí přišlo, řekl bych, optimálně. Není tady žádný nával, fronty nejsou, ale v celku považuji to jako víno za úspěšný rok. Na zdraví!